Prosím, pane ministře, máte slovo. Dámy a pánové, dobré odpoledne. Na dnešní pravidelné tiskové konferenci poprosím především pana profesora Duška o sdělení aktuální epidemické situace. Následně vám pan plukovník Šnajdárek, člen centrálního řídícího týmu, předvede informaci o tom, jakým způsobem ode dneška probíhají antigenní testy, zprvu jejich pilotní část pro učitele a následně pro širokou populaci. Toto bude doprovázeno i instruktážním videem a potom se společně zaměříme na některé z dezinformací. Děkuji vám a poprosím pana profesora Duška o první sdělení. Dámy a pánové, dobrý den. Já bych s dovolením prošel během několika minut aktuální epidemiologickou situaci, která se dramaticky neliší od toho, co jsme prezentovali minulý týden. Tady jsem zase na obrázku, který je relativně podobný té předchozí tiskové konferenci, vytáhnu takový rozpor, protože se nacházíme v epidemické situaci, která je stále v jakémsi vybalancovaném stavu, ale lze o ní hovořit optimisticky a lze zároveň zvednout prst a říct, že v ní jsou skrytá nějaká potenciální rizika, která musí být denně sledována. V té modré části toho obrázku vidíte právě ta pozitiva a ta jsou asi bez diskuze stále, byť pomaleji, klesá populační zátěž české populace, ale ten pokles je zpomalený a vede k tomu, že stávající reprodukční číslo je žádná celá 9, tedy menší než 1 a osciluje kolem tady téhleté hodnoty. Klesá nám počet nakažených seniorů, myšleno v absolutních počtech, ale stále je bohužel relativně vysoký, takže to generuje příjmy do nemocnic, které jsou nyní průměrně asi 300 pacientů nově přijímaných denně. Klesá nám počet hospitalizací, to vám ukážu a je to v mezitýdenním přehledu poměrně velmi vidět, že značně. Nicméně i tady musíme říct, že ta zátěž v nemocnicích je stále relativně vysoká a poměrně rychle by se to dokázalo nadechnout k nějakému dalšímu růstu. Doufáme, že se tak nestane. A situace nad celou Českou republikou vypadá relativně stabilizovaně, ale musíme ji začít číst po jednotlivých regionech, protože se ta zátěž i ty trendy v regionech trochu mezi sebou liší. Velmi často se lidé ptají, jak dopadl listopad ve srovnání s říjnem. Já tady nechci číst jednotlivá čísla do detailu, bude to viset na internetu, na těch stránkách takzvaného PSA budou vyvěšeny masivní prezentace, které vám to ukáží, tak jenom velmi jednoduše říjen skončil 264 tisíci nově diagnostikovanými pacienty a tady vidíte, že v tom listopadu došlo skutečně k relativně zásadnímu zbrždění toho vývoje a ten počet, byť stále velmi vysoký, klesl na zhruba 188 tisíc nově diagnostikovaných pacientů. Tedy ten pokles je naprosto bez jakékoliv diskuze. Nicméně bohužel počet nakažených pacientů v seniorním věku, zranitelných osob je nominálně nebo absolutních počtech srovnatelný, z čehož logicky vyplývá, že nám i narostlo procento zastoupení těchto zranitelných skupin mezi těmi nově diagnostikovanými. To je riziko, které si sebou dále potáhneme ještě do prosince. A bude samozřejmě, jak jsem už říkal, generovat nějaké příjmy do nemocnic. Ten pokles v České republice během toho listopadu je zřetelný i v mezinárodních statistikách, které vidíte tady v reportu ECDC, to si každý může ověřit na internetu. Tady je srovnání mezi 18.11. a 2.12. a vidíte, že jsme se zařadili do nějakého středu ve 14-denním nárůstu počtu diagnostikovaných osob na 100 000 do středu evropských zemí a zároveň z toho obrázku, kde jsou srovnávány země Evropské unie, Evropského hospodářského prostoru, Velká Británie, vidíte, že ta epidemie prostupuje různou silou, ale velmi podobně ve své podstatě mnoha evropskými státy a je to problém kontinentální, nejenom nějaký selektivní problém České republiky. Toto je obrázek, který pravidelně prezentujeme. Sloupečky dole ukazují počty nově diagnostikovaných pacientů. Testová zátěž v těch posledních třech týdnech je relativně vyrovnaná. Počet testů realizovaných, promiňte, je to v běžných všedních dnech přibližně 20-22 tisíc testů a lze tedy i z tohoto vyvodit, že po takovém tom rychlém zestupu z těch velmi vysokých hodnot, které byly zhruba před 3-4 týdny, nyní ten pokles zpomalil, ale stále relativně malinkatý pokles pokračuje dál nebo pokračoval dál i v tomto období, což vidíte nahoře těmi mezitýdenními procenty.
Toto je relevantní srovnání, nemá cenu srovnávat denní hodnoty mezi sebou. Je to ovlivněno i těmi testy jako takovými, ale to týdenní období umožňuje relativně srovnatelnou periodu, nebo nám dává srovnatelnou periodu pro sledování toho trendu a vidíte, že i v tom posledním období k nějakému poklesu došlo, což také ostatně signalizuje stále ještě hodnota reprodukčního čísla menší než 1. Tady vidíte totéž pro věkovou třídu 65+, seniorní skupina seniorní kategorie pacientů, kteří mají zhruba asi 30% šanci na nějaký těžký průběh nebo pravděpodobnost těžkého průběhu, byť to samozřejmě nelze paušalizovat. A i tady vidíme, že ty počty klesají. Když se podíváme zpátky 7-10 dní, tak to je evidentní. Je to vidět nahoře i v těch procentech pod tím obloučkem, minus 20% mezitýdenní pokles. Nicméně stále jsou to počty velmi vysoké, to je potřeba říct. A byť už to nejsou ta čísla vysoce nad 1 000 denně, tak jsou to čísla 900-800 nově nakažených pacientů v tomto seniorním věku se všemi důsledky, které už jsem říkal. A tady jenom, to už nechci komentovat, věková třída 75+, kde ta pravděpodobnost hospitalizace je samozřejmě ještě větší a i tady stále relativně ještě vysoké počty 400-500 pacientů denně vytvářejí jakési potenciální riziko pro ten budoucí vývoj. A stále jsme ale ve fázi, kdy můžeme říci, že byť se ten vývoj velmi zpomalil, tak je stále ještě klesající a vidíte, že jsme v jakémsi, nechci říct, nějakém bodě zlomu, ale v jakési vybalancované situaci a samozřejmě bude záležet na tom, co ten vývoj udělá v těch dalších týdnech. Objektivním faktem je, že jsme stále ve fázi, kdy ta epidemie zpomaluje. To zpomalování není tak výrazné, ale vidíme ho jak na těch populačních číslech, tak i na těch číslech nemocničních a myslím si, že už vše bylo k tomu řečeno. A toto jsou obrázky, doufám, že ne příliš složité nebo nepřehledné. To jsou 4 základní parametry, které jsou součástí toho denně počítaného indexu rizika, který je pod tím takzvaným systémem PES. A vy tady vidíte jejich dlouhodobější vývoj od začátku listopadu a ty obrázky nahoře ukazují právě ten pokles 14-denního průměru, 14-denního počtu nově nakažených pacientů celkem a pacientů ve věku 65+. A vidíme, že se v tom posledním období ten vývoj zpomalil nebo významně nebo částečně i zastavil v některých regionech. A logickým důsledkem tohoto je i to, že nemůže už dál prudce klesat to reprodukční číslo, protože ho počítáme z těch posuvných časových oken a to reprodukční číslo začalo oscilovat kolem nějaké hodnoty a může se v některých krajích blížit i k 1 a je to vlastně numerický důsledek toho, že to zpomalování už není tak rychlé, jako když jsme sestupovali z těch velmi vysokých hodnot zhruba před měsícem. To, že máme reprodukční číslo někde kolem 0,8 až 1 a mezi těmi kraji může i oscilovat, není žádnou výjimkou ani v Evropě. Tady vidíte pozici České republiky, zase srovnání z konce listopadu, to je ten modrý sloupeček a vidíte, že řada evropských států, čisto do detailu nechci, má to reprodukční číslo naprosto srovnatelné. V některých státech to číslo narůstá velice významně, v jiných zase tak jako u nás je ve fázi, že buď klesá nebo osciluje kolem nějaké hodnoty a zase je to jakýsi doklad průchodu té epidemie těmi státy Evropy v podstatě v každém státě v jiné fázi, v jiném časovém bodě, ale velmi podobným. A velmi důležitý parametr, který v té prezentaci nesmí nikdy chybět, je relativní pozitivita záchytu, nebo i procento nově diagnostikovaných pacientů počítáno na objem testů. Tento parametr nám ukazuje nepřímo i takovou zátěž, která v té populaci na pozadí toho testování je. A tento parametr dlouhodobě, ale s velkou variabilitou, jak vidíte, jako kdyby se mu nechtělo, tak klesá dolů. Tady jsou denní hodnoty a přesto je klouzavý průměr, ta červená čára. A vidíte, že ty výkyvy jsou opravdu velké, je to dáno i variabilitou testů v jednotlivých dnech. A v tuto chvíli se ten parametr blíží nebo dotýká 20% a doufám, že se zase v dalším období bude ještě klesat. Ale je potřeba objektivně říct, že 20% je prostě vysoké číslo. A stále je to jakýsi ukazatel nebo indikátor relativně velké zátěže v té populaci. A dostávám často otázky, co s tím číslem budeme dál dělat a jak to číslo vlastně nějakým způsobem je v korelaci s uvolňováním nebo není.
A já na to říkám to, že jednak s tím číslem něco samozřejmě udělá i nástup antigenních testů, což je určitě velmi dobrá zpráva, protože dostupnost těch antigenních testů má velký potenciál snižovat tu populační zátěž a bude o tom mluvit pan plukovník Šnajdárek za chvíli a je dobře, že to začalo a je dobře, že to bude komplementárně spojeno s těmi PCR testy. Nicméně tento obrázek je zatím postaven jenom na PCR testech, ale tím, že už jsme antigenními testy začali testovat, jednak mám ověřené zprávy, že řada velkých podniků a zaměstnavatelů je používá, běží testování v domovech pro seniory v sociálních pobytových zařízeních, tak to samozřejmě mění spektrum klientů, nebo chcete-li případů, které jsou testovány těmi PCR testy a částečně to zase vrací nebo zabraňuje dalšímu poklesu té relativní pozitivity. Takže těch faktorů, které tento parametr ovlivňují, je celá řada a už na příští tiskové konferenci vám budeme ukazovat přímo i ty antigenní testy a budeme je muset s tímto jakýmsi způsobem skloubit. Nicméně stále platí, a nechci to bagatelizovat, že ta situace z tohohle úhlu pohledu měřeno tímto parametrem úplně stabilizovaná není. To číslo je relativně vysoké a musíme na něj dávat pozor. Proto je tak důležité, aby to uvolňování a návrat aspoň k trochu běžnému životu ve smyslu služby a podobně nebylo divoké a abychom dbali na ta opatření, aby se dodržovala ta režimová opatření, protože ta byla právě přijata proto, aby to neběželo na divoko. I tak to relativně vysoké číslo, nebo vysoké číslo 20% není zase v Evropě nějakou velkou výjimkou. V podobné situaci jsou i většina těch států, které se pohybují někde v číslech od 15% té relativní pozitivity, až vidíte po nějaký extrém na 40%. A ta Česká republika v tuto chvíli je někde v nějakém lehkém nadprůměru a doufujeme, že to číslo i s nástupem těch antigenních testů se podaří dále snižovat. Pouze jeden obrázek, abych nenatahoval, jsem věnoval tomu indexu rizika, který je denně počítán a velmi sledován, tak to snad nebude vadit. Ten index rizika jako kompozitní index složený z těch 4 faktorů, které už byly mnohokrát prezentovány, ukazoval jsem je na tom obrázku s tím průběhem, je dlouhodobě 57 bodů ze 100, odpovídá stále tomu stupni pohotovosti 3. A samozřejmě je objektivním faktem, a na začátku jsem to zdůrazňoval, že se regiony v tom vývoji od sebe poměrně hodně liší. Ale i tak se ta situace hodně změnila od té poslední tiskové konference. V podstatě 8 regionů je ve fázi, kdy buď dlouhodobě, anebo velmi významně směřuje k relativně nějakým nižším hodnotám a je to vidět i na těch dílčích komponentách. A naopak ty regiony, které jsou tady nahoře vyjmenovány, těchto 6, čisto nechci, tak oscilují kolem hodnot, které občas vybočí do nějakého rizika. Nejde tam tu situaci teď označit za situaci, která by nějak směřovala úplně ke sklidňování. To je objektivní realita, ale chci zdůraznit to, že vlastností toho indexu je, že on přiděluje ty v úvozovkách jakési trestné body za to, že překročíte vždycky nějakou hranici a proto se mohou stát i situace, kdy v jednom jediném dni ten index vyskočí v tom regionu rychle nahoru, protože třeba ten region vybočil v reprodukčním čísle nad 1 a on se ale za další den, 2 vrátí zpátky a zase se to vrátí zpátky, takže je velmi dobré, že ta metodika nepočítá a nedělá nějaké změny ve společenském životě na základě jednodenních změn a vždy je potřeba sledovat ten řetízek a tady jsme takto rozdělili ty regiony. Vidíte, že se ta situace oproti minulému týdnu posunula. Troufnu si říct, že k lepšímu, protože hodně regionů v tuto chvíli je v hodnotách, které jsou spíše nižší. Minule jsme vám ukazovali i výpočty, kdy třeba jeden jediný region ovlivnil významně celou Českou republiku, to už teď tak není. Jak to bude vypadat do budoucnosti? Jenom krátkodobé predikce, když dovolíte, budou k té tiskové konferenci vyvěšeny i detailně zase na stránkách toho PSA. Po jednotlivých regionech, tady jsem sebou vzal opravdu jenom 2 obrázky, kde jsme na konci listopadu s kolegy připravili nové scénáře vývoje až do konce roku. A ty optimistické scénáře počítají s reprodukčními čísly 0,7, 0,9. A jak vidíte, tak v tuto chvíli ty nové hodnoty ukazují spíš na hodnotu mezi 0,9 a 1 a uvidíme, co to bude dělat dál. Určitě to potvrzuje ten fakt, že to zpomalování není nijak zvlášť rychlé v tuto chvíli. A pak je tady i ten rizikový scénář, kdyby se to vrátilo k nějakému prudkému růstu, což samozřejmě si nepřejeme, ale poměrně rychle bychom to viděli.
Tuto tabulku číst nechci, ale bývá hodně přebírána médií, tak jsme ji sem dali. Takto z těch predikcí pak vyplývají počty nově diagnostikovaných, které můžeme očekávat v měsíci prosinci. A podbarvené jsou hodnoty, které připadají v úvahu jako nejvíce pravděpodobné pro ten první týden prosince, kdy zřejmě se budeme v průměru pohybovat mezi kolem 4 000 nově diagnostikovaných pacientů při zachování stejného objemu testů. A úhrně by to mohlo znamenat něco kolem 20 až 25 tisíc nově diagnostikovaných pacientů. Úplně nejzásadnější samozřejmě pro ten další vývoj bude vývoj v nemocnicích. A tady je ta zpráva v tuto chvíli jednoznačně pozitivní. Počet pacientů, kteří proudí do nemocnic, klesá. Během 3 týdnů jsme se dostali zhruba ze 700 příjmů denně na 300 a ten pokles obložnosti denní je zhruba o 700 za celý týden, takže nyní jsme pod 4 500 celkovými počty hospitalizací a klesá i počet pacientů na jednotkách intenzivní péče, z čehož mám já osobně největší radost, protože to je ten nejtvrdší parametr toho zdravotního dopadu a zde jsme zhruba na 700 pacientech na lůžku, takže ty poklesy skutečně existují. Tady jsou opět udělány nové predikce, zase jenom pro celou Českou republiku a na stránkách, o kterých jsem hovořil, budou viset i pro jednotlivé regiony. Vidíte tady ten pokles dolů, kdy jsme se poměrně rychle z 8 000 a více pacientů denně na lůžkách nemocnic dostali k těm hodnotám, které už se snad blíží i ke 4 000 a doufujeme, že ta trajektorie bude takováto. Chci jenom upozornit na to, jak se tady rychle také ohýbá nahoru ten rizikový scénář s reprodukčním číslem nad 1,2. On by skutečně v této rychlosti reagoval na situaci, kdyby se v té populaci ta riziková nálož a riziková zátěž zranitelných skupin zvyšovala a poměrně velmi rychle, během několika dnů, bychom viděli, že ten vývoj je rizikový a dokázali bychom díky tomu vyslat jakýsi signál. Počet pacientů na intenzivní péči, zase vidíte ten setrvalý schodovitý pokles, pozitivní zpráva, která trvá nadále a jsme na intenzivní péči v daném konkrétním dni kolem 700 pacientů, což je tady i ukázáno. Takže k dnešnímu ránu, tedy ze včerejška, bylo hlášeno 4439 všech hospitalizací a z toho 710 na JIP a 308 s vysoce intenzivní péčí. Půjde-li ten vývoj tím příznivými scénáři v nemocnicích, měli bychom do konce roku a už i v následujícím týdnu zredukovat, nebo měla by se zredukovat ta zátěž nemocnic do té míry, že by ti covidové hospitalizace nezatěžovaly nebo nějak nebránily významně elektivní péči, ale samozřejmě to ukáže příroda sama. Můj poslední obrázek, myslím, že je poslední, se týká nákazy zdravotnických pracovníků, protože to bylo riziko, které vypadalo vysloveně hrozivě. Byli jsme jednu chvíli v situaci, kdy jsme měli 13 000 nakažených zdravotnických pracovníků z velké části v nemocnicích, což bylo riziko pro dostupnost péče jako takové. Aktuálně nechci říct, že to číslo je bez rizika, to by byla bagatelizace. 5 000 nakažených zdravotnických pracovníků určitě není malé číslo, ale vidíte, že ten sestupný trend je naprosto jednoznačný a ta nákaza kopíruje vlastně vývoj a brždění té epidemie v té populaci. A doufujeme, že to bude dál pokračovat. Máme v tuto chvíli evidujeme 860 nakažených lékařů a 2350 cca nakažených sester a ten trend je sestupný. Děkuji vám moc za pozornost. Děkuji panu profesorovi, když bych měl shrnout, pak řeknu, že situace je stabilizovaná, ale křehká. Zdůrazním, že je na nás všech, zda ji udržíme. Chce to zodpovědnost. Není pravda, že jsme na tom nejhůř v Evropě. Senioři jsou stále rizikovou skupinou, jejich počty jsou nezanedbatelné. Pozitivita záchytu bude muset brzy začít zohledňovat i antigenní testy a na tom se v současné době pracuje. Kdybychom už teď tyto testy započítali, budeme se bavit o pozitivitě kolem 14%. Nezbytné je dodržování přijatých hygienických opatření. Uvolňují se nemocnice a intenzivní péče, čímž se obnovuje normální léčba. Ano, za vypětí zdravotníků, z nichž je pořád část infikovaných.
situace je předvídatelná a data, která nám umožňují díky této predikci situaci zavčas zachytit, kdyby to bylo potřeba, jsou k dispozici. A poprosím pana plukovníka Schneidárka z centrálního řídícího týmu, aby pohovořil o plánovaném a dnes započatém testování antigenními testy. Děkuji, pane ministře, za slovo. Tak já bych pokračoval, co se týká souhrnné informace k spuštění dobrovolného preventivního testování antigenními testy, v prvé řadě u pedagogických pracovníků a následně samozřejmě přejítí do dobrovolného testování veřejnosti. Další snímek. Tak. Prosím, co se týká východiska, tak jak vidíte, antigenní testování nebo testování antigenními testy by měly nám pomoct ke včasné detekci vysoce infekčních případů. Celkově samozřejmě je to další krok k tomu, aby jsme, jak bylo zmíněno, se postupně vrátili k běžnému životu. Prosím další snímek. Co se týká vlastního provedení, tady v několika drážkách je sumarizace spuštění tohoto testování. To znamená, dnešním dnem bylo zahájeno dobrovolné testování pedagogických pracovníků, které v souladu s plánem má probíhat do termínu 18.12. Tak, jak bylo již několikrát komunikováno, testy jsou nakupovány cestou poskytovatelů zdravotních služeb a výkon odběru bude hrazen pojišťovnami. Velmi důležitá je zpráva, kde se občané České republiky mohou testovat. To testování primárně bude probíhat v síti odběrových center, které v podstatě jsou postaveny na bázi již v současné době provozovaných odběrových center v krajích pro PCR testování. Na základě učiněných dohod v tomto týdnu bude dále umožněno otestování u praktických lékařů a ambulantních specialistů. Uvidíte dál z hlediska nasmlouvání příslušných výkonů a odběru u jimi registrovaných pacientů. Posílení antigenních odběrových center budou využity mobilní odběrové týmy Hasičského záchranného sboru, tak jak bylo odsoučiněno z kraji. Tady bych podotknul, že armádní týmy budou nadále působit pro na vyžádání krajských hygienických stanic pro PCR testy. Co se týká odsoučinění, tak jak vidíte, řízení činnosti půjde za centrálním řídícím týmem Ministerstva zdravotnictví a samozřejmě s krizovými štáby krajů, tak aby jsme sladili veškeré činnosti, které s tím souvisí. Zásadní podmínkou je využití rezervačních systémů na antigenních odběrových center a zadávání údajů elektronické žádanky a následně výsledku do systému infekčních nemocí. Co se týká jenom zarámování, k tomu je ten postup jasně definován mimořádným opatřením Ministerstva zdravotnictví. Tak jak vidíte, koho se testování týká, koho naopak se netýká. Co se týká vlastního vyžadování nebo respektive povinností, které jsme odsoučeni s Ministerstvem školství a tělovýchovy, to je vydání potvrzení pedagogickým pracovníkům, kteří se prokazují tímto potvrzením na odběrových místech. Tak z hlediska algoritmu, tady opravdu velmi krátce, u symptomatických osob, které se dostaví na odběrové místa nebo u praktickým lékařům, jsou, pokud jsou vyplněné symptomy, kašel a další, samozřejmě teplota a tak dál, a je proveden antigenní test výsledkem pozitivní. Vztahuje se na tyto osoby v podstatě izolace, trasování a další úkony, které jsou v souladu s epidemiologickým šetřením. Pokud je výsledek negativní, tak jak uvidíte dále v instruktážním videu, dostane daný občan poučení, jak se má chovat a kontaktuje svého praktického lékaře. U asymptomatických osob, pokud je výsledek testu pozitivní, jde na takzvanou konfirmaci neboli ověření. Pokud je výsledek pozitivní, tak opět standardní proces izolace, trasování kontaktu, epidemiologické šetření. U negativní opět kází s poučením. Prosím další snímek. Tak, k vlastní organizaci na odběrových místech v souladu s opatřeními svazových pojišťoven a VZP se definovaly požadavky. Tady bych chtěl jenom zdůraznit i pro občany, že oproti PCR testům je tady nutný důraz na v podstatě prostor a testování přímo
nebo respektive výsledek testu přímo na odběrovém místě. To znamená, všechny odběrové místa museli vytvořit podmínky pro to, aby ty podmínky byly dodrženy, zejména z hlediska podmínek teplotních a samozřejmě manipulace s antigenními testy, aby byl výsledek takzvaně validní. Prosím další snímek. Tak krátce bych se zastavil, co se týká rezervačních systémů. Můžete si sami ověřit v podstatě na svých chytrých telefonech, tabletech. Přístup v podstatě na rezervační portály, které jsme řešili právě a chtěli jsme předejít kumulaci osob i v nepřízní počasí a zabezpečení plynulého průchodu v rámci odběrových center. Jak vidíte, co je cílem z hlediska poskytnutí občanům, to znamená přístup k rezervaci, přehled v podstatě o vytíženosti, monitorování, reportingu a samozřejmě napojení na centrální žádanku. Tady tento systém bude dále rozvinut i na další fázi takzvaného dobrovolného testování občanů, tak aby jsme byli schopni zabezpečit, jak vidíte, příklad, konkrétní příklad z ústřední vojenské nemocnice, když se podíváte přes tento odkaz z webu koronavirus.mzčr, tak se dostanete na jednotlivé odběrové místa, kde se můžete zaregistrovat nebo objednat jak na PCR test nebo antigenní test. Tady to vidíte nastaveno jak pro pedagogy, tak samozřejmě i pro veřejnost. Prosím další snímek. Jenom krátký sumář, o jaké sítě odběrových center se jedná a jaký je počet. Jak tady vidíte, jsou rozděleny do třech kategorií. Kategorie 1 prioritní síť antigenních odběrových center. Ty kódy, to jsou kódy Všeobecné zdravotní pojišťovny, kde je nasmilován patřičný výkon, takzvaně v páteřní síti. Kategorie 2 regionální síť, neboli krajské nemocnice a samozřejmě odběrové místa registrovaná pod změněným kódem. A kategorie 3, k tomu ještě se dostaneme z hlediska vysvětlení, tady na tuto síť takzvaně navazuje síť sekundární, to je smluvní poskytovatele zdravotních služeb, jak praktičtí lékaři, tak ambulantní specialisté, stomatologové. Co se týká přehledu, tak jak je nutné, aby jsme věděli, kdo vlastně z lékařů je registrován, tak máme nastaven systém tak, aby jsme byli schopni sdílet tyto informace z kraji. Co se týká jenom na dokreslení, samozřejmě páteřní síť center, prosím další snímek, regionální síť, další snímek. Co se týká podmínek provozu, definovaly se podmínky, opětově musím vyzdvihnout součinnost s kraji a jednotlivými zdravotnickými zařízení, protože podařilo se v krátké době toto naplnit, včetně samozřejmě napojení na systémy chytré karantény a na elektronické systémy, elektronické žádanky Ústavu zdravotnických informací a statistik, tak, aby jsme byli schopni data vyhodnocovat. Prosím další snímek. Tak, jak vidíte, jenom v krátkosti aktuální snímky, příklad z Prahy, jak se zmiňoval, ústřední vojenské nemocnice nebo další, kteří zřizovali odběrové centra. A tady na dokreslení a velké poděkování k zapojení lékařů, kteří se dobrovolně jako ambulantní specialisté stomatologové zapojili. Tak jak vidíte z iniciativy Lékaři pomáhají Česku. Vidíte, kolik je aktuálně zapojených ambulantních specialistů stomatologů. Je to číslo 665, toto číslo jsme obdrželi nahlášení od této iniciativy. K tomu jsme upřesnili i výkony v součinnosti se Všeobecnou zdravotní pojišťovnou a dalšími pojišťovnami. Prosím, snímek. Tak a tady krátce bych komentoval video, které bude následně k dispozici pro občany a to, aby udělali si představu, co je čeká na odběrových místech. Jestli se to podaří. Tak v podstatě krátký úvod a následně je popsán jednotlivý průběh. Vám vrátí vaše doklady, vydávají se štítky.
Pokračujete v druhém stanovišti, kde původní vizice štítě odevzdáte. Zdravotník zkontroluje vaše osobní údaje a vysvětlí vám průběh odběru. Poté provede samotný odběr, který je podobný běžnému PCR testu. Zdravotník vás povede do čekání. Výsledek testu se dozvíte nejpozději po 20 minut. Po dobu čekání je nezbytné dodržovat do testu 5 pamětky. Zdravotníci vyhodnotí test a vyzvou vás přes výsledku. Zároveň vám předají další instrukce, jak se chovat. Pokud budete pozitivní, ale nemáte příznaky, zamíříte na nejbližší PCR odběrové místo. Tam předložíte výsledek antigenního testu a vyčkáte na další průběh. V ostatních případech odcházíte bez nutnosti dalšího vyšetření a držíte se předaných průběhů. Před odchodem si vždy vydezinfikujte ruce. Tak. Děkuji, tady toto velmi jednoduché instruktážní video bude k dispozici na stránkách koronavirus.mzčr.cz. A jestli můžeme zpět do prezentace, tak tady bychom chtěli jak za centrální řídící tým, tak ministerstvo zdravotnictví poděkovat opravdu všem krajům, zdravotnickým zařízením, odběrovým centrům, všeobecným praktickým lékařům, ambulantním specialistům, které jsem před chvíli zmínil, za součinnost při zabezpečení preventivního testování antigenními testy. Opravdu bych chtěl vyzdvihnout i součinnost s praktickými lékaři, kde se nám podařilo právě dohodnout podmínky a věříme, že se dále zapojí do možnosti testování antigenními testy. Děkuji za pozornost. Děkuji moc panu plukovníkovi. Dá se tedy říct, že tu prezentaci tam prosím nechme v tom režimu, tak jak tam byla ten poslední obrázek. Testování začalo. Síť páteřních nemocnic a ambulantních lékařů je připravená a obsahuje více než 1000 míst, kde se dá provést odběr. Antigenní testy neovlivní možnosti provádění PCR testování v indikovaných případech a na ty testy je třeba se objednat přes rezervační systém. To je poměrně podstatná informace. A když bych to měl shrnout velmi, velmi jednoduše a jasně, proč bychom se vlastně měli nechat testovat, proč bychom měli jít na antigenní test, ať už jsme učitelé, nebo následně, ať už jsme kdokoliv z nás. Prostě proto, abychom udrželi otevřené obchody a restaurace, abychom udrželi společenský život a obnovili zdravotní péči v plném rozsahu. Úplně jasná zpráva a to je ten důvod, proč chceme, aby se lidé nechali testovat, abychom měli tuto informaci a mohli zabránit anebo výrazně snížit šíření viru v populaci. Tolik k testování a teď poprosím o poslední obrázky, které se týkají dezinformačních kampaní, protože je asi potřeba si uvědomit, že v podstatě jsme v současné době ve situaci, kdy se vede intenzivní a permanentní kampaň, zejména proti vakcínám, další obrázek na COVID-19. Ta kampaň proti vakcínám tvoří přibližně 30% celkového dezinformačního obsahu. Toto jsou informace, které jsou dodávány agenturami, které se zabývají hybridní hrozbou a dezinformacemi. Téměř 30% celkového dezinformačního obsahu jsou fake news, které nepravdivě informují o vakcinaci. Já vám zde vyberu jenom ty tři nejčastější. Vakcína nebude účinná, protože byla vyvinuta příliš za krátkou dobu. Bude dokonce způsobovat nemoc samotnou a je dokonce nebezpečná. Prosím, to není pravda. Pokud se týká těch prvních dezinformací, to znamená, že vakcína je špatná a nebude účinná, protože se vyvinula příliš za krátkou dobu. Uvědomme si, že virus, o kterém nyní mluvíme, patří k virům, na něž se v minulosti zaměřovaly výzkumné týmy, které se věnovaly výzkumu vakcín na tyto viry a bylo možno využít této znalosti, která předtím už byla k dispozici. Uvědomme si, že farmaceutické firmy i výzkumné týmy se v současné době předchází v tom, jak rychle posunout vývoj dál a kolik do něho vložit investic, právě proto, aby všechno proběhlo rychle a aby konec konců každý z nich byl první. Jsou tedy ochotné do výzkumu investovat mnohem více finančních a lidských zdrojů, například daleko víc, než bylo kdy investováno do výzkumu a vývoje týkajícího se AIDS a podobných závažných, v podstatě dalo by se říct i závažnějších onemocnění.
Evropská agentura pro léčivé přípravky, nebo takzvaná Evropská letová agentura EMA, garantuje, že hodnocení vakcín dokončí podle obvyklých standardů pro zajištění kvality, bezpečnosti a účinnosti. Není tedy pravda, že by na tuto vakcínu byly aplikovány jiná kritéria než pro jakékoliv jiné léky. A kritéria pro registraci vakcín jsou naopak přísnější, než je tomu pro běžná léčiva. Důvod je jednoduchý, protože je vakcína podávána zdravým lidem. To, co se zejména urychlilo při tom vývoji, nebylo to, že by se obešly nějaké regulační kroky, ale že byl extrémním způsobem zkráceny administrativní kroky. Náběr jednotlivých subjektů do klinických studií, administrativa, která souvisela se vším tím. Nejedná se tedy o žádné zkrácení, které by znamenalo snížení kvality toho výzkumu. Rozhodnutí o registraci vakcín bude podloženo všemi potřebnými údaji, tak jako u jakékoliv jiné vakcíny. Z tohoto pohledu mohu garantovat, že se k českým občanům nedostanou žádné jiné vakcíny než ty, které by byly schváleny Evropskou lékovou agenturou a kterým byla udělena registrace, a žádná vakcína proti nemoci COVID, která by byla zatím registrována, ještě světlo světla nespatřila. To znamená, jediný, kdo využil výjimku k té registraci, byla Velká Británie, ale ostatní členské státy Evropské unie čekají na standardní schválení a tak to bude i v České republice a dá se to očekávat v řádu několika týdnů. Druhá dezinformace. Vakcína způsobí nemoc samotnou. Je pravda, že v minulosti některé očkovací látky obsahovaly dokonce někdy oslabený virus nebo části živého viru, ale to není případ těchto vakcín. V případě vakcín proti COVID to tak není, protože žádná z těchto vakcín neobsahuje celý virus, který by byl schopen se množit nebo dostávat se do buněk a byl by tím pádem schopný infikovat člověka. Vakcíny obsahují jen významné součásti, které budou stimulovat imunitní systém, nikoli celý virus. Vakcína nemůže vyvolat onemocnění COVID-19. Objevují se také informace, že vakcína od firmy Moderna je postavena na genetické informaci viru a změní tím genetickou informaci člověka. To není možné. Očkovací látka i u těch nejnovějších takzvaných genetických vakcín se dostane jen do některých buněk, ale nikoli do genetického kódu. Nebude se množit a nemůže se integrovat do našeho genomu. To je lež. Poslední, vakcína je nebezpečná a proto ji stát distribuuje všem a zadarmo. Tak to je už úplně konspirační teorie, která těží z přesvědčení některých lidí, že očkování není jenom neúčinné, ale dokonce nebezpečné. To je záměrné vyvolávání strachu, nedůvěru a paniky. A tak, jak jsem už řekl, vakcína prochází před uvedením na trh rozsáhlými a standardními klinickými testy, které by odhalily případné nežádoucí účinky. Teprve potom je uvedena na trh. Tímto ovšem nekončí. I po registraci jakéhokoliv léku, tím spíše vakcíny, jsou sledovány, je sledována ta vakcína i následně po její registraci a v tomto případě se třeba jedná o Státní ústav pro kontrolu léčiv, který z povinnosti zákonem monitoruje a vyhodnocuje jakékoliv informace spojené s užíváním léku na našem území. Stejně tak je to v ostatních zemích, stejně tak je to v rámci Evropské lékové agentury. Chtěl bych upozornit, že vakcína je jedním z jednoznačných kroků, který dlouhodobě a trvale může zastavit šíření epidemie ve světě. A v minulosti, a to si prosím uvědomně, to byly právě vakcinace, které pomohly ke snížení v řadě případů dokonce k vymýcení nemocí, které lidi usmrcovaly. Takže žádná z těchto zpráv není pravdivá. Děkuji. Prosím. Dobrý den, Jiří Zdeněk z České televize. Já bych měl dvě otázky na pana ministra. Jak zatím hodnotíte chování lidí po tom včerejším rozvolnění? Neobáváte se, že právě to rozvolnění může teď přispět tedy k nárůstu pozitivních případů? A druhá otázka, chtěl bych se zeptat, pokud to rizikové skóre na 3 dny překročí tu hranici 60, bude to automaticky znamenat, že se zase vrátíme do toho stupně 4 a to znamená zavírání těch obchodů? Já odpovím na ty otázky tak, jak jste je kladl. Chování lidí pochopitelně bude mít zásadní vliv na to, jakým způsobem se bude celá situace vyvíjet. To je neoddiskutovatelná pravda.
Ve chvíli, kdy budeme všichni respektovat ta nařízení, která byla dána a je opravdu potřeba říct všichni, potom to riziko je minimální. S tím byla připravena. Doposud jsme nezaznamenali žádné excesy a to ani ve smyslu nějakých obrovských front před obchody nebo nedodržování v restauracích. Určitě budou i zde rozdíly mezi regiony. Je to jeden z důvodů, proč je například doba otevření restaurací stále omezená, protože ono to sebou nese i omezení doby, po kterou je možno konzumovat uvnitř té restaurace alkohol, protože všichni víme, že alkohol zábrany určitě nespevňuje. Takže je to na nás a je to na tom, aby každý z těch, kdo provozují restauraci, si dohlídl na to, jakým způsobem je v jeho podniku anebo v jeho obchodu dodržováno. Doporučujeme, aby tato pravidla byla třeba i zjevně umístěna v těch daných zařízeních tak, aby byly klientům od počátku jasné. Myslím si, že se tím také může ten podnikatel vyhnout případným nedorozuměním s těmi zákazníky a klienty a pochopitelně je dohoda na tom, že namátkově bude toto kontrolovat policie. Druhá otázka rizikové skóre. Já říkám od začátku i s ostatními kolegy, že PES není jediným zdrojem této informace, ale je to zdrojem základním. Ve chvíli, kdyby po dobu, která by byla 3 dny, bylo to rizikové skóre v té horší úrovni, tak by to mohl být docela zásadní důvod k tomu opravdu se vrátit k těm scénářům z minula. Já si moc přeji, aby se to nestalo. Vyloučit to nemůžeme a jediné, co pro to můžeme udělat, je dodržovat ta pravidla. Ten detailní popis toho, jakým způsobem bude probíhat regulace těch areálů ve smyslu managementu front a podobně, ta bude k dispozici do pondělí, bude vtělena do mimořádného opatření vlády, které bude v pondělí a o termínu se poměrně dlouho diskutovalo. Nakonec bylo jako o termínu, kdy budou lyžařské areály otevřeny, rozhodnuto o pátku 18. prosince s tím, že ten důvod, proč to není ještě později, je ten, že je snaha, aby se lidé, kteří chtějí lyžování využít, měli možnost se nahoře dostat ještě před Vánocemi, protože věříme, že většina z nich tam jede opravdu za sportem, nikoli za večerní zábavou, aby se také ten systém měl čas zaběhnout a abychom využili toho, že dáme větší možnost tomu, aby ta pravidla byla nastolená a nastavena tak, aby v době vánočních svátků všechno probíhalo bez nějakých závažných potíží. Prosím, další dotaz. Neteď je tam přesně kdo, ale... Jeden z paní Ústavní, den z Mora Dočkalová. Pane ministře, já se budu ptát na ty mediky. Měli by se podle vás vrátit zpátky do školu studiště potřeba v nemocnicích? Jak to případně, že vnímáte, protože nouzový stav je tady podle vstát každého na tom stupni, čili jak se na to tu díváte? Děkuji za otázku. I toto bude předmětem jednoho z navrhovaných mimořádných opatření na vládě, která samozřejmě, když vláda schválí, stejně jako to, co jsem nyní navrhoval o těch lyžařských areálech, protože to bude předloženo vládě v pondělí a ta bude tím, kdo o tom rozhodne, tak stejně tak i u těch mediků navrhujeme, aby byla ukončena jejich pracovní povinnost k tomu příštímu pondělí, protože souhlasím s vámi, že by měli studovat, jakmile je to jenom trochu možné. V současné době, dle informací, které máme od krajských koordinátorů, to již je umožněno. Existují některá místa, kam patří například Karlovarský kraj, kde potřeba pořád je ještě výrazná. Tam jsme využili pomoci armády. Těmito slovy hodnotil ministr zdravotnictví aktuální epidemickou situaci v České republice. Připomínám, že Česká republika včera přestoupila do vyšší.